Sme na gymu, BMA Monster, už asi poznali. A dneska takový ľahký kruháček. Sobotní, potom lapy. A když Monster bude v pohode, tak budeme večer ešte na wrestling. A zítra vyjíždím do Ankosu na sparingy na 3 týdny. Budu pripravený. Já nepředstavuji sebe bez toho sportu a nemůžu jakoby nějak na měsíc přestat trénovat nebo na týden, prostě zblázním, prostě je to moje droga. Každý má to jinak v hlavě a ještě ten bonus na konci, tě zvednou ruku, vyhraješ, tak ten adrenalin prostě musíte zažít. Bez fanoušků my jsme nic, když nebudou jakoby zaplněny hály, tak nám nezaplatí. První věc, jakoby děláme to všichni pro peníze, nebudeme lhát tady. Já dělám pro peníze, pro fanoušky a pro svou rodinu. Prostě já užívám, chodím na tréninky, jsem nasraný, unavený, ale prostě mě to baví. Přijdeš na trénink, máš tady svůj tým, pokecáš, zatrénuješ dobře, po tréninku sedneš, půjdeš na jídlo, na kávu, odpočíneš a zase na trénink. Sauna, bazén a furt s těma lidma, furt stejnýma lidma, protože jsme, nejsme tím, my jsme rodina. Kdo všimne, tak může podívat na ten zápas ještě jednou. Na začátku jsem hned zkusil to udělat a pak jsem zamával hlavou, že asi brzo. On je takový byl divný postojář, jakoby na zemi šikovný postojář, takový byl, nevíš co od takových lidí čekat, ale jakoby má ránu, má v tom něco. No. Super atmosféra, já jsem užil Bratislavu, tam jsem, zrovna jsem začínal na Slovensku svou MMA kariéru v Košicích, potom i v Bratislavě dvakrát zapasil, tak snad i po třetí teď. Zase budeme zapasit. Mě to baví, když by mě to nebavilo, tak to bych dal pauzu a prostě dneska je můj čas. Teď, jak říkám, vlak ten rozjel a jo, už nezastavit. Nevím, jak to dopadne, kaočko nebo na body nebo jakkoliv, ale chci vyhrát. Určitě chci vyhrát víc než můj soupeř. Na každý zápas se těším, protože, jak říkám, to prostě, tam myslím, že bude atmosféra top. Byl jsem tam jako fanoušek minulý rok. Fakt je to tam dobře. Husí kůže a neuvěřitelné pocity. Pojďme. Zítra odjíždíme do Polska makat na sparingy, tak na dnešek to už stačí. A teď jedu na snídaní. Vajíčka dáme poradný, jídlo a pak dezertek. A tak no. Zahrajeme Xbox, do Sony, vydělám nějaké love. Tak nějak tak den každý probíhá, no. Trénink, domov, jídlo, trénink, domov. Nazdar, tak pojďte podívat. Jednu hodinu ty vole ráno, kde bydlíme a jak žijeme tady v Polsku. Takhle skromně žijeme, tu šaty, nastavuje už tu typu, kde ho udělám. Hrajeme o prachy nebo nebrácho? On nemá prachy. Takhle žijeme, tady máme na Octagon listky, když chcete. Mám jenom VIPka, pokud chcete, není problém, tu mám všechno. A tady nějaký divný pán, nějak asi nemocný, řve tam něco, nevím. Tady spím já, tam sluším věci, každý den prostě, každý den dva tréninky, sprcháč, prostě obyčejný byt, no. Co mám povídat? Octagon ručník taky. Ty vole, ty si ty vole všechno viděl. Evo, když koukáš, tak tady je ručník, který jsem ujebal. Ale jeho na tréninky neberu. On je jenom doma. Tady takhle hezký věcí. Ty už začala uklízet. Já už jsem uklidila, pozri se. Ako na nový den. Jdem fandit. Dám dom na to, co takhle můžu pízdit.
Ty vole, dobrý, dobrý Miňko, ty vole. Dobre. Vytahuj, bravo. Dal som gól. Ej, ide ti o tie peniaze, či ako to máš? O peniaze? Dobre. Za každý gól mi dám ako... Máte sa narobené. O kolik ste sa vsadili? O teba. Kde budeš spať? Jedna hra, 1000 korun, 40 eur, tak... Minimálne tak desítku mesične, minimálne. Korun. Ja vedem, hlavne čas vyhrávame 3-0. Prečo by sme dali brať? Ne, vidíš, čo dnes kazal. Kameraman, dobre, 3-0. Kamaráde, trošku, zahraj, ty vole, a uvidíme sa. Tak 20 eur aspoň brazo dej mne, ty vole. Ó, rozjebtali všechno, kurva. 27. Štvanice, Praha. Nacházíme se v Poznaně, v Polsku, v MMA Ankosu, to je druhý gym v podstatě, kde připravuju se vždycky tady jak druhý domov a uvidíte, že bude stát za to. Myslím, že lidi zajímají, jak jsme tady připravujeme a tak. Tak ahoj. Nezhazuju jim všechno, vůbec piju kolu, piju jakoby. Nemám s váhou problémy, proto já jsem rozhodl, že půjdu 7-7. A hodně lidí budou ptát, proč půjdu teďka zase 8-4. Jsem poprosil Ondru a Pavla Nerudu, že poslední zápas půjdu 8-4, nebo nechci říkat poslední, neposlední, nevím, co bude zítra. Když mě potom dají do Bratislavy zápas v září, tak to beru a klidně bych tam šel 80, úplně v pohodě. A v tu aréně 7-7. Jsem připravený pro kohokoliv. Když mi dáte Kozmu, půjdu s Kozmou. Když mi dáte někoho jiného, já nikoho nevyzývám, ale nikomu nebráním se. To je sport, mám rád výzvy a Kozma prostě má ten pás, který mě zajímá a chci prostě mít tady na sebe. Tady něco lepšího, tady wrestling, sparingy a hlavně to, že mám klid tady. Nemusím chodit, jakoby, mám nějakou práci, nemusím starat se o něco, prostě já soustředím se tady. Domov, tréninky, nic víc, nic víc. Prostě pro vrcholového sportovce režim to je nejdůležitější. A v Praze bohužel ten režim, ten, který potřebuji, nemám. Tam musím furt něco dělat, no. Nejvíc, co miluji v tom sportu, sparingy a zápas. Ta příprava k tomu patří, ale to mě nevadí, ale když chceš vyhrávat, tak musíš makat, ale nejvíc pak sparingy, těším se na sparingy a na zápas, protože tam vyzkoušíš sám sebe. A skiba je zlý, pízga mě. Milo. Ahoj, nepiju už 4 roky. I když pivo miluju, ale něco za něco. Pije za mě Milančík, co? Já nie. Já až po zápase potom. Hej, i před zápasem, i po zápase, nikdy, už 4 roky. Ale vždycky po zápase neusnu, ty vole, do rána. Mám takový adrenalin a píšu a u nás doma mám nějaký posun a tam je ráno. Víš, je v Praze jedna, druhá. A tam ty hra a začínaj psát, jo. Obracho, tak se mi pomusuju, no. Jdeme odpočívat, spát. Jsme po jídle. Večer čeká nás těžký wrestling. A potom... Došlo jídlo. A odpočinek. Takhle žijeme tady. A tady budeme žít takhle 2 týdny. Čtvrtý trénink, druhého dne soustředění nebo sparingu, nebo jak chcete to nazvat, tak nazývejte. Jdeme makat. Myslím, že to pondělí, úterý, středa nejtěžší dní. Jakoby fakt na tělo zahul. Zase wrestling s Grand and Poundem. A jdeme makat. Jdeme. Thank you.
my jsme vybíráme svůj život sami, osud, všechno sami vybíráme. Já jsem rád, že to dělám a dělám to z lásky. Když něco bolí, unavený, ale prostě těším se na ten výsledek, když 10 až 15 tisíc lidí na hale zapleskají a vidí tvou práci. A potom asi 500 až 1000 lidí přijdou vyfotit se. Proto to děláme. A ti pocity nepředat slovama. Musíš prostě zažít. Po těžkém tréninku potřebuje jídlo. A jdeme na stejky. Tak? Musíš být na jedině. Jdeme. Hej, ty to bolče. Kradni. On zase kradni. Moja, co robíš? Dobre. Przepraszam. Tady to je normální chlapi, tady to... A to nie normálne. Neviem, dla mnie jedzenie są głodne. Dobrą chuť. Ludzie mi jedzenie? Nieważne, jestem głodna. Nieważne? Teraz nieważne, nieważne, że zbyt zjem. Výborné kámo. Dva týdny do zápasu, tak by dělal váhu. A ještě předtím jsme dali čokoládu. S malinou. Já. A kdo pohybuje, že udělám váhu na 7-7, tak to je váš problém. Trošku jste viděli našu přípravu, kouseček. Jsem rád, že jste si nebo jste dorazili k nám. Těším se na Prahu, na Štvanice. Na vás všichních, tak když nemáte lístky, kupujte, moc se na vás těším, protože děláme to pro vás, děláme to z lásky a bez vás jsme nikdo. Tak moc vám všem děkuji, že zaplníte všichni haly a fandíte, tak prostě jste neuvěřitelný. A teď ještě Milanček něco řekne. Je budeš priestor, ty čo? Všechno řeknu. Čo chceš více povedat, bylo to pěkné, milé, příjemné, mudré, no super. No. Proste už všetko bolo povedané. Zdravíme z Polska vás. Léto, slunce, drinky. A to nejlepší z domácí scény MMA. Terminátor Carlos Vémola a jeho poslední boj před zápasem století. Do oktagonu se vrací Inquisitor Miroslav Brož. Očekávaná bitva Ťatelinka versus Baba Yaga. Mach Muradov a jeho další zápas v cestě do světové špičky. Štvanice, už po třetí, nezapomenutelný letní zážitek.